musím to jako zarámovat, jo? Takže on teďka bude čumit na tebe furt, jo? Že když se zvedneš, tak ti to bude sledovat. Počkej, furt na mě, jo? No, teď se zvedni. I pod stolem je. A on potom třeba, takhle to nenajde, no ale takhle to nejde. Ale jsem ho zmátil, a teď jsem ho zmátil. Teď jsem ho zmátil, že jsi se schoval hodně. Jasný, ale jinak je to zase. Ale... Tak dobrou chuť. To by taky fajn, yes. Ale já mám tradici, on to není, jo. Dobrou chuť. Čus. A nebo se do toho také, a nebo já to doma dělám, že do toho také řízu, já tě dám. Nějaký čmuflík, zkus to, počkej. Je to jenom zkus, ať to nevypadá hodně. Takhle historická chvíle, po 23 letech otvíráme tuhle flašku. A dlouho jsme tomu nevěřili. A nevěřili jsme. Nevěřil jsem tomu nikdo. Ani já jsem tomu nevěřil, že se to povede. Takže hoši, po 23 letech otvíráme lahev. Lahev. Uvidíme. Zkusíme to načít takhle. Tyhle, to nepůjde. Tyhle, to je fakt. Tyhle, to nejde takhle. To je jiný styl. To se musí někde načít, a tadyhle někde. Tebe nějaký klíče nebo něco, nemáš klíče? Můžeme poprosit. Čekej. Já chci nějaký, máš nožík vreckový? Mám nožík vreckový. To je ještě starý systém tohle. To je ještě starý systém. Já bych zavřel. Tak počkej, tak já to zavřu a další 20 let. Kůž. Voní dobře. Fakt voní krásně. Tak to asi nebudeš voní, aby nevonilo. Aby nevonilo. Hele, kdo se hostí úkolu, to nalej. Chce se někdo z hostí úkolu? Ty musíš. Ne, Míla je mladý kluk, tak to naleje. No, pokud ji naleju, a to třeba vypiju. Kucí. Tak si můžu říct, co panáka, jo? Ty kráso. To je náhodou to legendární. To je legendární jako počin. Mílo krásně z toho, ale máš to v ruce. Tohle zavřeme. Jseš... Tak už jdem do toho. To není půl litr, ne? To je sedmička. To je sedmička. Jdem do toho. Jsem za to, že je to půl litr. Na kamarádi, ať to funguje. Kolik let, víš? Dlouho už. Kamarádi, kolik let, ty vole. To už je 30 let možná, jestli ne víc. No. To je víc, no 30 let. 80, kolik jste přicházeli sem? 91. Takže to je 32 let skoro. Je dobrá, já jsem se toho bál, že to je dobrá. Ještě se mi neříkáte. A komu je podobné, jo? Ale stejně si myslím, nejsem jako žádný takový flashbacker, ale poznáš, že to není jako irská, že to prostě skotská, že je taková specifická, ne? Tak irská whisky taky má svoje, že jo? Já právě že já si myslím, že irská je taková jemnější, tohle je fakt takový jako dřevitější. Je to skvělý. Ale špatná určitě nevím. Tak ona je jako prázdná, ale je prázdná. Vidíte, hoši? Prázdná. Vidíme. Poslední bitva spála. Já už se někde jinde. Mám to v sobě. Čus. Počkej, Míla se napije. Míla ještě napil. Míla první a pronese. Míla to taky nejvíc. Jsem se napil. Míla ještě napil, hoši.
to jsem dlouho nepil. Jako z bourbonu jsem měl rád růže. To si pamatuju, právě to si pamatuju. Ano. A nejlepší, když byly čtyři. No, hele. A ještě to někdy vůbec má. A to bylo v létě docela. Někdy náš tý. Možná. Co jde? No, tam mají čtyři růže. Hele. To byly hvězdy, viď? Ne, klučínek se každopádně úplně vydařil, super. Ale ještě to někde je? Shit. Ne, fakt jo, je to někde, víš, ale jako... Je to opravdu sračky, to jsou jako vy? Sračky, no. No fakt, když dřív byla i ta, jak se jmenuje, ta vysky, ta hranata. Volantinka. Tak to je ta... Do trojuhelníku ta hlavě. Jo, no, to je Granská. Jo, Granská. Granská. Trojuhelník je Granská. A dřív to bylo, dřív to bylo začátku, bylo jako začínalo. Ale Jiro dělal škole to. Jo. A nebo? Tohle to je výborný. Tohle je výborný. A je to výborný. Musí vydat reklamu na ticho, ty vole. A tohle je taky dobrý.